Zdarc lidi, tady Kuštry, vítám z dalšího videa. Tohle video je, jak jste se z názvu mohli všimnout, tak by to mělo být vlastně nový ramky, nový komponenty do počítače. Jsou to teda HyperX Fury 16GB DDR3, jo, jsou to DDR3. A co bych ještě k tomu dodal, mají 1866 MHz, myslím, že to tak má být. Každopádně jsou to teda DDR3, nejsou to DDR4, protože tak novou základní desku zrovna nemám, což víceméně nějak neřeším, protože proč sakra mít DDR4, když to vyjde víceméně na stejno. Sice DDR4 jsou rychlejší, ale kdo to řeší? Prostě stejně to bude pořád 16 GB, takže je to fajn. Bude to 100% trošku rychlejší, příjemnější, stříhání s tím bude líp a možná mě to začne trochu víc bavit. Asi se na to vrhnem. Jsou to teda klasický Black Edition. A jdem to nějak nainstalovat, ještě vám ukážu nějaký trošku bližší záběry a jdem na to. OK, tak jo. Tohle je počítač, je otevřený teda. Můžu říct víceméně nějaký základní informace o něm. Je tam AMD FX 6350, 6 jader víceméně. Nějaký 3,9 GHz, což je takový optimální. Pak tady mám grafiku GTX 960, 2GB Asus Edition Turbo. K tomu mám zvukovku, která je tak jako divně zapojená, což můžete vidět. Je to vlastně zapojený pomocí prodlužovacího kabelu z Číny, jednoduše. Protože já tam mám sice jakoby PCI dvakrát, ale je tam nějaký divný, nevím, něco s tím, že vlastně, když to zapojím vlastně do toho horního, aby se mi to vešlo vlastně do kyseliny, tak mi to nefunguje. Jakmile to zapojím do toho spodního, tak zvukovka funguje bez problému, takže to mám trošku zvláštně zapojení, takže proto to mám takhle debilně. Další, mám tady tři disky, z toho ještě čtvrtý mám nahoře v dokyně, mám nějakých celkových asi 1 tera cca, pak mám Zelman 500, což je 500W zdroj, teď tam mám vlastně nějakých 8 GB ramek po 2 GB, takže tam mám nějaký prostě random ramky, který jsem našel víceméně potom po baráku a tak. Takže já to tady trošku poupravím, ať to vidíte, teď tam bude možná trošku šum, za to se omlouvám, zkusím zvednout trošku velikost clony, snížit, abyste tam viděli něco, jestli to pomůže, jo, trošku to pomalo. Tak, teď mám zamířeno víceméně na ty ramky, to ještě trošku doostřím, jestli se mi to povede. Tak, jdem to nějak vyndat, takže vyndáme tak nějak postupně, protože to mám naházený tak nějak random, zapojím se to teda do dual channelu, aby mi to fungovalo něco líp. A mám tady vlastně první ramku, což je od nevím čeho, netuším, nějaký shit. Pak tady mám druhou menší ramku, což je od Kingstonu a jsou to všechno teda 2GB, jak jsem říkal. Pak tady mám znova tu stejnou, co byla první a další, co je vlastně taky Kingston a je to taková ta menší. Takže všechny ty 2GB mám vyndaný, já se tady jenom kouknu, jestli tady někde neuvidím, kde je. Jo, A1 a B1, to potřebuji přesně tak. Takže já si vezmu takhle HyperX a dáme to do jedničky, takto, jedna, cvak. Tak a teď si vezmu ještě tu druhou a tu dám sem, čili B1 nebo A1, B1, jednoduše. To prdele, to tam dává fakt debilně, ramky debilní. Jsou tam zapojený, snad to nějak vidíte. Měli by tam teda už být, já to tady ještě trošku zkusím takhle doostřit. Jste vidět, že tadle jsou ty ramky krásně založený, tím pádem by měly fungovat a můžeme se do toho pustit. Můžeme to zkusit spustit a začít s tím nějak fungovat, doufám, že to bude fungovat hlavně. A mohl bychom si koukám vyfoukat trošku počítač, protože je docela od prachu. Když to dám takhle sem, tak ten větráček nevypadá úplně zrovna hezky. Každopádně ramky jsou tam, jsou v dual channelu, takže jdem se na to ještě mrknout, jestli to bude fungovat. Tak to se zpátky oddálím. Teď je to neskutečně přesvícení, to je super. Takže stáhnu tohle a stáhnu tohle. Stejně to nepomohlo, takhle můžete vidět krásně moji bednu. Tak jo, teď se přesuneme k počítači a zkusíme, jestli to vůbec funguje. OK, tak jo, kompa mám zapojenýho, mám všechno zapojený, tak doufám, že to bude fungovat. A jdem to spustit, tady nahoře mám tlačítko, vy to nevidíte, takže já to jdu spustit. O, ono se to rozběhlo, což je super. Začalo to fungovat, teď se nabíhá monitor. Až se naběhne teda,
všechno jak má, zkusím spustit to, zkusím spustit klasický boot, já tady zasnu světýlko, jak to vidíte, se mi to pustí do BIOSu, což by bylo fajné, yep, jsem tam, nice. Kdyby to, kdyby se hodilo přepnout do autofokusu, tak to fungovat nebude, nevadí. No, tady, jo, tady to je. Tak, jup, funguje to, přesně tady to je ono. V BIOSu, ještě vám to ukážu jednou, tady můžete vidět, že se naběhly všechny ramky, což je super, takže je v podstatě super to, že mám 16 giga, což je strašně super věc. Takže teď to jenom zkusím spustit, jestli se mi to načte a můžem fungovat. Snad. Počítač běží, což je super. Tak, já to tady savenu, ok, a necháme to načíst. Tak já se ozvu, až to bude načtený a to bude asi potom všechno z tohohle videjka, takže koukneme, jestli to bude načítat, což by mělo. Takže se ohlásím, až se to načte. OK, takže tohle je víceméně konec tohohle videa. Ještě bych chtěl říct pár věcí, a to hlavně, že chci poděkovat za ohlas k minulému videu, krom teda toho jednoho komentáře, což vím, kdo psal, takže mi to celku jedno. Každopádně díky, že jste lajkovali, je tam asi něco kolem 6-7 lajků, což je u mýho videa docela jako obdivuhodný. Každopádně chci za to poděkovat, chci natočit další video v nějaký přírodě někde. Ještě nevím teda s jakou tématikou, pokud vás teda něco napadá, tak napište do komentářů, popřípadě někam do soukromé zprávy. A ještě jsem se chtěl omluvit za akustiku, čili takový ten zvuk toho prázdného prostoru, prostě ty ozvěny víceméně, je to způsobený tím, že fakt v pokoji moc nemám věcí, takže se mi tady nebourá v podstatě ten zvuk. Takže bohužel je to taková nic moc kvalita, za to se omlouvám. Ale mohl jsem to vyřešit vlastně mikrofonem klasickým, tím, co se drží v ruce. Jenže držet něco furt v ruce dlouhou dobu, tak to znělo strašně dvojsmyslně. No, něco držet dlouhou dobu v ruce, tak to není zrovna úplně příjemný. Každopádně ty ramky fungují. Je 16 giga, jsou to jenom dvoje ramky, takže to je super, můžu tam přidat další dvoje, čili si můžu navýšit třeba na 32, což je super. A jsou to 1866, jelikož moje vlastně základní deska podporuje maximálně 1866, s tím, že pokud bych tam dal klidně i vyšší rychlost, třeba nevím, 2016 nebo něco takového, nevím teď, který tam jsou, tak by to stejně fungovalo, ale stejně by to běželo na těch 1866, takže to v podstatě jedno, každopádně šli by tam taky. V podstatě je to takový větší upgrade po delší době, když nepočítám vlastně takové ty drobnosti jako větráčky, který jsem si přidal dva vlastně, proč ukazuju 4 než 2, přidal jsem si vlastně jeden a to je nějaký od Cooler Masteru zeleně podsvícený, což v podstatě mám vepředu a pak druhej od Krona, myslím, klasický bílej prostě jenom větrák, který je vzadu, aby vyfukoval vlastně ten teplý vzduch ven z caseiny, čili jenom taková takový ten proudivý efekt, jednoduše, tím pádem funguje v podstatě krásně a jsem s tím spokojený. Tak jo, to bude všechno z tohohle videa, pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr, popřejmě komentář, nebo se koukněte na další videa a mějte se hezky a čus.